Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Sekiro Shadows Die Twice. Máme tady 15. epizodu, děkuju moc za vaši podporu u předchozích epizod. A my jsme teda skončili tady dole, v údolíčku, Sunken Valley, kde nás tu zablokoval tenhle obří pí... Kde kurva je? Ok, dobrý, takže už zmizel, potom co jsem si sednul tady k Beamfireu. No co už, no, víte koho myslím, prostě nás tady zablokoval ten obrovský bastard. Moment, tohle jsem úplně nechtěl vypít. Moje chybička, co to tady je hezkýho? Adamantite, jasný. No, tady to je pěkný, tady to je moc pěkný. No a jsem sliboval, že tahle epizoda bude pořádně narvaná a... Jo, bude pořádně narvaná. Tohle to bude paráda, ale jste si užijete opravdu. Jako jo, žádný spoilery, ale proč se nechci zachytit? Brácho. Sekiro, moc se nechci zachytit. No dobrý, už ho mám. Tak. Pojď. Aha, tady leci spousta místa na nějaký luxusní hůky. Přelítneme to tady. Výborně, krásný placement. Problém je, že dole jsou opičáci, kterým se to úplně nelíbí, že já tady takhle. Že já tu jsem takhle nahoře. Moment. Skočím dolů, zeptáme se na názor. Přímo takhle. Kam zdrhnula ta opice? Pacifying agent, to nebude potřeba. Tady leci jedna nahoře. Ok, dobře, možná jich je víc než jedna. Ne, je to jenom jedna. O, pohodička, tyhle opičí vojáci ty teďko dostanou opravdu, ty budou mít ještě víc rudou prdel než normálně. Cože, ta mrcha je... Jo, opice s puškou, to je fakt skvělý. Tak, to je konec. To je konec pro tebe, opice. Tyhle ty jsou úplně jednoduchý teďko už, protože... Vzhledem k tomu, že už mám pořádný attack power, protože jsem byl až vlastně na dně té vesnice a všechno tohle sto. Tak ty už teď nemají absolutně šanci mě dostat. No já tady stejně ale vyvraždím, protože, no vlastně já nevím, jestli od nich tady něco potřebuju, já akorát chci se sbírat ty itemky tu. Vypadni, koho tu ještě máme, to tady radši spadne sama, než aby naběhnula na mě, to chápu. Tak, počkat, tadyhle si myslím, tadyhle něco je schovanýho, moment. Jo, to je ono, to je správnej drop. Já jsem ještě chtěl udělat to ninjutsu, kdy teda vy kuchnete tu opici a ona je potom s váma, nebo nemusí to být nutně opice. Akorát, že ono to jde jenom ze stealthu? Já myslím, že to jde jenom ze stealthu, to jde proměnit, že jo, to ninjutsu. Ninjutsu technik. Temporal, no. Neměl by to jít i v souboji a mám to equipnutý. Tak nevím, jestli to nefunguje na tyhle opičáky, možná to jenom dělám blbě. To je jedno. Až to budeme jako opravdu potřebovat, tak to bude fungovat, já tomu věřím. Tak, ok, níž už nechceme. My musíme zůstat ideálně takhle vysoko. A pomalu se přesouvat tímhle s tím Vidíte tamhle to? Vidíte tamhle to? To je velké opičí setkání tamhle. Podívejte se, kolik jich tam je těch opic. Aj. Tam by to chtělo hodit normálně. Víte, co by to chtělo? Tam by to chtělo hodit. No, trošičku tady long sparku, že jo? Udělat tam pořádnou bombu. Nazdar opice! Ty vole, haha! Tak, teď už jenom všechny dodělat. To je tak brutální, já se cítím zle, když tady likviduju tolik chlupáčů. Jo, teďko, výborně, teď už bojuje se mnou. Tohle to jsou nejslabší opice, ty ani nemají žádnou zbroj, nic. Za ně jsou tady dva XP, to se nevyplatí je ani mlátit. Nebudu tady dělat takovou genocidu. Jenom si tu rychle něco lootnu. A zase mizím. Co to z nich bylo? Scrap iron? Ne, to bylo tam z toho lootu přímo. Tak, tamhle jsem ještě něco nechal, to vypadá. A to nebude nic tak zásadního. Doufejme. Tak, tadyhle jsem totiž chtěl jít. Dobrý. OK. Tady hodíme rest. Bodhisattva Valley. Pravděpodobně jsem to přečetl úplně stupidně, ale to je to, co se tady píše. Čili, tady jsme teda na novém místečku. Je tady opět babka.一つは生ガキ一つは星ガキあっちじゃ星ガキはあっちじゃ徳沼を越えて巣穴に潜り込み星ガキ盗んでくれようぞ星ガキ。 Dojí kotodo. Za otrávenou bažinou.
Nedostaneš rejži. Já rozumím tomu, co se mi ona snaží říct, že jí nemusím dávat tu rejži, ale dobře, když ji mám u sebe. Kumido. Masashiku, Miko-sama no okome. Arigatai ya. Otsuge o tanomu. Nam. Hoshigaki o suru naraba. Sarumawashi. OK, dobře. Díky za tadyhle tu radu, babi. Jestli chceme sušené ovoce, což samozřejmě chceme, tak musíme se stát trenérem opic. To zvládnu. Tak, no a teď už se to blíží. Vidíte tamhle toho Big Changuse dole? To je makok prdelový. Tohle je opravdový, to je pičkonko obecný. Tahle ta mrcha nám tu hlídá totiž. Tohle je jezírko těch obnovujících vod. A tady les bychom měli najít další přísadu, abychom se dostali do Fountainhead paláce, ale nejdřív musíme projít tady toho vopičího Kratose. Podívejte se, jak má tu červenou přes ten ksicht, ten vopičí Kratos. Guardianate. Jenom jeden health bar, což je pohodička, meč zaseknutý v krku, klasika. Tak schválně. Pojď, zapomněl jsem, jak se bojuje tady v téhle hře, uvidíme. Jo, jasně. Mimochodem on si právě nasral do ruky a hodil po mně svoje vlastní hovno. Ty vole, já si připadám jak v zoo tady. Tak jedem, opičáku. Wow, to mi vrátil hodně rychle. To je svině vyjebaná. Tohle je jeden z těch nejlepších bossů, dost možná nejlepší boss. A můžu jít blíž? Pěkný. Si můžu přichytit přesně tak, jak to potřebuju. On sebou ještě právě válí, když je na zemi, to svině, takže ani tak nemáte easy hit. Wow. Grab útoky. S tím jde do hajzlu, jo? Grab útoky nejsou moje oblíbený. Pěkný kombo. Pěkný kombo. Prskavky na opice fungou jako vždycky skvěle. Tyhle teď dostal solidní kombíčko. Najbej mu ještě víc. Dostává damage jako prase. Guardian Ape, spíš Easy Ape. No jo, jsi v píči za chviličku, hochu. Za chviličku jsi pěkně v prdeli. Ty čuráku. Tohle bylo hodně těsný teď. Moment. Jenom rychlej heal. Popičáku. Dělej, pojď sem. Ten podstřel musí jít nahoru, Kratosi. A je ono. Dobrý, jsem ještě vykryl. Už tam skoro jsme. To je čupka. Wow, jsem dostal stagger, naštěstí on už měl dokončený kombo. Ještě jeden healing, pit zbývá, to je dobrý, teď jsme v klidu. Nice. Prskavky. A jdeš do piče. Tohle je tak kurevský cool zabití, tyhle, tím, že mu uřízne tu hlavu, tou katanou, kterou tam má zapíchnutou. Fuck yeah, takhle to má vypadat. Tohle se mi líbí. Jenže bohužel, vývojáři zapomněli, že tohle to není Bloodborne, takže tady můžou bojovat i zvířata bez hlavy. Jo, samozřejmě, že má druhou fázi, kdy si tady chodí se svojí hlavou. Co jste kurva čekali, tohle dělali Japonci. No pojď. Ne, swipe se ti nepodaří. Tahle fáze má takovou jako nevýhodu a sice, když nemá hlavu, tak překvapivě vy nemáte. Byla rána, ty vole. Vy nemáte jak ho oslepit. Čili prskavky jsou teďko úplně k hovnu. Jo, a taky dělá tadyhle to. Kdy vám může sežrat v tomhle tom dosahu, vám úplně sežere životy. A taky vám hodí ještě teror.
když máte moc velký teror, tak jste v píči, protože to je instakill. Čili bacha na tu svini, hezky v klidu, opice. Co tohle? A dobrý, to furt funguje. O kurva! Tohle bylo dost těsný. Do prdele, já si musím podívat, jestli mám něco na ten teror, protože takhle dostanu přes píču brzo. Dobrý. A teď ten smash. Ne, to ještě není ten smash. O, to je ono! Takhle se to dělá. Tohle když perfektně vykryjete, tak on si hezky lehne a můžete mu dát easy hity. No co pak? Tam. To se zakopne. Ono bez hlavy je to trošku těžký s rovnováhou, já si to dokážu představit v opičáku. O kurva! Mě jenom trošičku líznulo, nic zásadního. Jenom líznutí, ty z Bubble Scratch. No pojď. Nice. To je ono. Pořádně dostat ten posčr nahoru. Do prdele. Já vždycky zdrám moc pozdě. Pomalej. Macha na ten teror. Nechci chcípnout, jo? Žádný instakill. Vedle. Můžu nahoru? Aha, to je nějaký strom. Já myslím, že se můžu zachytit za ní. Za tu opicu přímo. Vedle. Už to má pěkně rudý. Životy jsou dole. Tohle nevidím dobře pro tebe, opičáku, mám pocit, že tohle bude můj first try a budu na něj náležitě pyšnej. Tenhle boss jako on není těžký, ale je fakt pěkně udělaný ty údery, ten plot twist, že ještě jako se obživí, když má hlavu dole. Kunda jedna. Tlustá arena, vypadá fakt pěkně, on tu skáče, háže po vás hovna, všechny tyhle ty pochutiny. To je vlastně něco, normálně byste nedocenili házení hoven, ale takhle ve videohře. Tak pojď. Prdele, to je svině. Co na to vyser, jsi prdele, teďko chcípneš prostě, tě dodělám ještě tou Sabimaru. Už ho mám. Tak pojď. Co? Já jsem spadnul, jak jsem mohl... To nechápu, teď jsem neměl podčer prdele, jsem asi, no já nevím, tam byla nějaká kláda ve vodě, jsem zakopnul. Tak jedem. A je to tam. No jo, červíček tam zůstal. Zůstal nám tady červíček. Takže tady je ta samá situace jako s těma mnichama v tom chrámu na Mount Kongo. Že tady lezou právě tyhle ty červy. Červ se tady dostal i do opice a kvůli tomu ona byla nesmrtelná. Jako porazili jsme ho, no. I když byl Guardian Ape poražen, stále ještě slyšíte jeho řev. A je. Zdá se, že říká se, že toto tělo označuje ty, který, no, neumírají. A všimněte si, Sekiro nedodělal tu opici tím Mortal Bladem. Čili jestli je opravdu nesmrtelná, jakože asi jo, tak jsme se jí nezbavili. Každopádně Slender Finger, prst mladé ženy, může být jakožto Shinobi prostetik. Ano, právě jste tady, je to prst nalezený v břichu Guardian Apea. A je už trochu strávený. Fakt super. Je tady technika Shinobi, která se jmenuje Finger Whistle, čili pískání na prst, díky kterým můžou bestie šílet. A jakmile máte tenhle prostetik, tak ty kamínky, který můžete házet, ten porcelán v této hře, který můžete házet na to, abyste jakoby odlákali enemáky nebo je baitnuli jednoho po druhým, tak to můžete rovnou hodit do píči, protože jsou úplně k ničemu, jelikož s tímhle prstem vy můžete ukázat na konkrétního enemáka a baitnout ho, aby došel k vám a nakopat mu prdel. A nebo použít emblem ještě a zešílí jeden konkrétní enemák a začne jebat do svých. Nice. Věc je malý jezírko, mrkneme, co je tady dole. Jestli tu náhodou není něco, co by mi ještě boostnulo životy. Precious bait. OK, toto je návnada. Důležitá návnada. Cená návnada. Uvidíme, co budeme lovit. Budeme rybařit. Tak, ale pro co jsme sem my přišli? Tadyhle si zase shrine. Tak, Guardian Ape's Watering Hole. Díra Guardian Apea. Napajedlo. OK, a my chceme... Tady seš, ta nejbělejší, ta bílá orchidej, jak od Evy a Vaška. Nádhera.
Lotus z paláce. Takže tohle je bílá kytka, která tady je nalezená, jak kvete, v hloubkách Sunken Valley, kde jsou právě ty Fountainhead Waters. Aroma přitahuje opice, samičky. To znamená, že Guardian Ape tady se staral o tuto kytičku, aby ji mohl nabídnout svojí nevěstě. Takže my jsme zabili prostě opici, která si jenom chtěla vrznout. Nebyla by to Souls hra, jo, upřímně, nebyla by to Souls hra, kdybyste se necítili špatně. Potom, co zabijete bose a zjistíte jeho lore. Takže půlka bossů v Dark Souls se vždycky cítíte špatně za to, že je musíte zabít. Například samozřejmě Sif, že jo, Artorias a tak dále a tak dále. Každopádně, to znamená, že teď máme Mortal Blade, máme ty šutry z té jeskyně a máme i tady tu bílou květinu. Takže, podle legendy bychom nyní mohli vstoupit do Fountainhead paláce, do Fountainhead realmu, kde teda získáme dračí slzy a budeme moct přeseknout tu nesmrtelnost. Nice! OK, tak, tadyhle teda máme Guardian Ape duši, ještě větší attack power, to beru, máme 7, vitality máme 16, to je dost dobrý, ale ještě furt můžeme se skládat jeden ten náhrdelník, možná ještě dva, teď nevím, jako mám dost těch životů, možná, že bude stačit jenom jeden, to ještě uvidíme. Tak, OK, teďko chceme cestovat, a kam chceme cestovat, já bych cestoval zpátky do, tadyhle z té jeskyně. Protože ještě bychom se měli podívat na to suchý ovoce, že jo? Na to vysušený ovoce, o kterém mluví ta babka, který má být na dně tadyhle z toho údolíčka. Čili bych to viděl tak, že tu dám nějaký fucking sick jump, který stopro přežiju. Teda doufám. To bylo těsný. Tak. A heleme se. Opičáci tady kryjou něco dále. Tak pojď. Tyhle bílé opice jsou mnohem silnější než ty klasické opice. Nevím, co se tím jako snaží výváři říct. Jo, 100% to rozmaže nějaký web po tom, že to je rasistický vyobrazení nebo co. Protože jako upřímně tohle to prostě dělají. Moment, tak. Co pak tohle to je? Ha? Nějaký problém? Ježiši Maria, ta opice se odpálila. Wow, OK. Tak. Hodíme jim sem trošku prášku, ať mám klid, tady na staříka. Svině, pojď. No pojď. Dělej. Tomu jako nesebralo dostatek posturu. No já si myslím. A výborně, žlutý gunpowder. Já jsem vůbec nekoukal teďko na upgradey, ještě tam... Jako s tímhle, s tím longsparkem, který mám teďko, s touhle s tou prskavkou, tak bych měl být schopný dohrát úplně v pohodě hru. Ale neznamená to, že tam nejsou ještě samozřejmě nějaký upgradey, které jsou lepší, nebo nějaký, který jsem nevyzkoušel, jo. To je jako jedna věc na Sekiru, že já jsem jakoby celou tu hru prošel víceméně s tadyhle s těma třema upgradeama, s tím, že to Sabimaru ani jako nějak moc nepoužívám. A je dobrý vyzkoušet všechny, protože některý jsou jako fakt docela nedoceněný, prej. Jsem četl článek o tom, že nejlepší prostetik je, ku podivu, ten deštník, který je, není útočný jenom na obranu, protože ten deštník, když potom jako fakt má všechny upgradey, tak vy s ním zblokujete skoro všechno, i jako super útoky bossů, a zároveň z něj můžete útočit, zatímco jste krytý, což zní neskutečně overpowered. Ale neskoušel jsem to. Tak, momentíček. My se tady brodíme v těch sračkách, kam nám ukázala babča. Takže by to jako tady by mělo 100% být něco, co za to bude stát, jinak budu nasranej. No jasně, že je. Teď máme obchodník, ale je worth it. Já nevím, kolik mám u sebe peněz, asi to moc nebude. I když neumíral jsem, tak bych mohl mít nějaký cash. Do píči! Ty kundo! Ty vole, 2/3 životů jen tak mi tady vezme opomrt? To není cool. To se jak jsem mu nestihl skočit na hlavu. Jaký má pěkný fusa, ale normálně. Albínek. A dost. Dobrý, jsme se stegrnuli oba dva. Tohle je fakt... Ty vole! Co to je tohleto? Tohle není obyčejná opice, to je normálně, to je zenový mistr opičí. To je ono. Tak. Pořádně, agresivně to hrát. Dobrý. No pojď, už tě mám. Jseš v píči.
jsou docela silný, ale zase z nich padá ten, padá z nich ten žlutej prášek, to je jako dobrá farma. Tak, jasný, jasný, jako vždycky, toxický memoriál mob. No, ještě aby nebyl, když je tady tyhle hnedka vedle týhle z tý bažiny. Takže, co tady máme u něj dobrýho? Můžeme koupit zase tady ten žlutej, můžeme koupit Dragon's Blood Droplet, to asi... No, teďko to nemá smysl. Tohle z vám zase sníží poison, dost dobrý na některé lokace, samozřejmě já to nebudu používat, protože jsem totální idiot. Chci říct alfa. A koupíme si jednu, tu Dragon Blood Droplet. Ještě se to bude hodit. Já jsem vlastně vůbec nešel, takhle, já jsem nevysvětlil, na co vůbec jsou tyhle ty slzy. A já jsem to totiž nevyřešil, tyhle ty slzy ještě. To bych měl udělat. A to je jedno, já vám to klidně řeknu. Ty slzy jsou k tomu, že vlastně ty slzy fungují tak, dámy a páni, že jak umíráte, tak se šíří ten Dragon Rod, že jo, to víme. Protože to prokletí nesmrtelnosti, že ty okolo vás umírají a trpějí a začnou kašlat a chcípnou a všechno tohle. A s tím, že vy vlastně, když donesete té léčitelce Emně vzorek krve jednoho tadyhle toho nakaženého Dragon Rodem, třeba té staré babči nebo někoho, tak ona vlastně přijde na to, že s pomocí těchto z těch slz vy to můžete vrátit zpátky do toho původního stavu. Ježišmarja. To ty vole, zmrdí, který, jasně, animáci, který jsou ve stěně. Klasická Dark Souls 2 taktika. A další, tyhle, to mě poser. Dobrý no, že aspoň víte, co tady máte čekat v téhle vyjebaný jeskyni, kam nás babča poslala, díky moc babi. Cením tady ty tripy. Čili vy použijete tu slzu, abyste vlastně vyléčili u bonfireu úplně všechny potom. Což vám vrátí tu šanci na Unseen Aid na 30%. A vyléčí to samozřejmě ty NPCčka. Jiný efekt to nemá. Ono jako ten Dragon Rod nehraje zas tak velkou roli. A nehraje zas tak velkou roli, no. To je asi tečka. A hleme se. Tady ho máme. Čípak je tohleto domeček. Čípak je to... V klidu, píčo. V klidu! Moment, já se tady snažím jen tak proplížit k tomu hadovi a do toho mi tady všichni se snaží dát zasraný poison. Já nemůžu do toho hada jebnout. To je příliš to, to je příliš silná kůže, ježiš. Kudy má dál? No, tady je dobrý. Musím vyhnout tomu poisonu, blbečku, co vylejzaj ze stěn. Ještě k tomu se dostat až tady k hadovi. Skvělá práce, opravdu ty vole. Já miluju svoji práci Shinobiho. Už kouká. Co čumíš? Jdu si pro tebe, ty svině. No jo, neboj, už se ti to blíží. Tak, tady to slezeme. A tady přichází na scénu to tančení opice, co nám poradila babča. Tak, my mu totiž tady úplně vymijeme mozek. A on teďko musí tancovat. No mazej. Tak, teď tam bude dělat tanečky. Had to vidí. To se mi líbí. To je ono, dostaň ho. A já tady zatím aspoň prolítnu. A jsem vevnitř, easy peasy. Snekovi se to moc nelíbí. Ten to tady brání normálně celým vlastním tělem. A nemůžeme odsud už utíct. Protože Bastard nás tady zablokoval, ale máme to, pro co jsme přišli, a to jest Dried Serpent Viscera. Takže, tohle z toho je vysušený srdce velkého hada. Velký had je bůh tady z té země a jeho srdce je, samozřejmě se věří, že to je místo, kde je jeho duše, kde je jeho spirit. A zatímco vypadá to jako Persimmon, čili vypadá to jako to ovoce, co můžete koupit, ve skutečnosti tohle je rudé srdce boha. Každopádně obyvatelé Sunken Valley uctívají orgány a věří, že ty orgány reprezentují přímo tu bytost. Takže to dává smysl, že tady je tolik opičáků. Dobrý, máme jeho usušené srdce, ale babky říkali, že tady jsou vlastně, že tady jsou dva typy ovoce. Počkej, kudy má se odsud teď dostanu do píči. By někde měla být cestička. Paráda. A oni říkali, že to jsou dva typy ovoce. Jeden typ je usušený a druhý je čerstvej. Čili my máme ten usušený a teď ještě potřebujeme ten čerstvej. Čerstvej přímo z toho bastarda, že jo?
To by bylo příhodný. A ježiši Maria, my jsme zpátky tady v tomhle údolí. Ty vole, tady jsem nepotřeboval bejt. Tady jsem fakt nepotřeboval bejt, no a ještě štěstí, že jsme už zabili toho dementa, co tady je. Takže teď už je to tady celkem klídeček. Když tady jenom kuchnu, motherfucker. Jsme v klidu. OK, tak. No, bylo by asi dobrý to hada dořešit. Ale proto budeme muset, proto si budeme muset přesunout někam. A teď nevím kurva kam. Asi semhle. Do Senpou Temple Mount Kongo. Já nevím, jestli tady budu správně, ale snad jo. A musím najít, já musím najít konkrétní místečko, kde budeme moct využít věci, co jsme se naučili. Nevím, jestli to je tady, snad jo. Ne, tak tady to není, do píči. Tak je to až dál, a to nevadí. Já to tady prosprintím okolo těch. Okolo tadyhle z těch šílených mníchů. Sorry pánové, momé, jenom procházejme, jdu na bohoslužbu, neserte mě. Dobrý, dobrý, dobrý. Jenom to vezmu tudy má. Tak. Oh yeah. Jo jo jo, ono to je až za tady letou budovou, já jsem zapomněl. Jsem měl použít ten druhý bonfire, ale to je jedno. Teď už vlastně můžeme zabít tohle z toho bastarda, protože máme Mortal Blade. Tak, on je naživu, ale teď už fakt naživu nejseš. Rudá čepel byla tasená a frajer je mrtvej a zmizel permanentně. Dobrý, že to funguje přesně jak chceme. Oni nemůžou za tohle sto, že tady jsme v klidu. Nazdar, babi. Tady nám řekne zase to samý, že my se musíme dostat tamhle. Já nemám rejži, bohužel. My se musíme dostat tamhle. A na to potřebujeme támhle totiž větrníček. Teda větrníček, co to kurva melu. Tam je prostě, tam je drak. Tam je papírový drak. Ten papírový drak by nám s tím měl pomoct. Protože se za něj můžeme grebnout, ale on je moc nízko. Takže to jdem vyřešit. Ty vole, tady kurva, to tady sprintu normálně skrz ty enemáky. Já teď nevím, kudy se k němu jde. Jo, tamhle to půjde se skákat. Takže musím stejně zase zpátky, odkud jsem přišel. Sorry hoši, sorry, je mi to líto, že tady musím nechat tuhle tu bojovou hudbu a nezabít nikoho z vás. Ok, dobře, aspoň jeden. Jen tak pro radost. Tak, ale kdo se vrátil? Ne? Omé mo kono tera ni kite ta no ka? Omae wa? Heh, yaboi yo tte itta da ro? Koko de nani o shite iru? Acchi no hou... 向こう岸までは渡りてんだが王女を捨ててな対岸には渡るすべは忍びだこを使いや渡れるなだがずっとタコを上げておくにはコツがいるタコ上げの素人には荷が重いってもんだそうか崖下にタコ上げ係のラッパがいる あいつにずっとタコをあげさせる。そんなゲートができりゃいいが、袖の下は通じねえとよ。まったく当てが外れたぜ。 Dole asasince se stará o toho papírového draka, ale nevezme si úplatek. Kam ten svět spěje, no to je pravda, no. Kam ten svět spěje, když už si ani nevezmou úplatek. Okej, jdeme dolů. Jdeme se podívat, co bych já mohl udělat ohledně téhle situace. Tak poslouchej debílku, potřebuju toho papírového draka. Takže to prostě půjdeš udělat za mě. Takže já ho musím mít ve vzduchu. No honem, honem. Tak, blbeček sem doběhne. Moc hezký. Takhle to tady drž, jo? V síle z té pozici to drž, to je úplně perfektní výška. Já si tady jenom ještě vezmu tyhle balónky. OK, a jedem. Teď se musíme vrátit zpátky, to znamená, že to zase tady ještě proběhnu celou cestu zpátky, když ono jako zase na druhou stranu. Tady ten sprint a to, že máte ten grappling hook, tak to zvyšuje tu možnost pohybu opravdu, opravdu hodně. Tak.
Tady to můžeme všechno ignorovat. Jsem fast as fuck boy. Nahoru. Paráda. Ty vole, tady ten zasranej hmyz mě tu tak sere. Nejhorší, když se u něj zaseknete během toho sprintu. Vás to úplně zdržuje a pěkně frustruje. Tak, babi, koukej na to. Kde je? Tady je. Momentíček, my se na něj nedostaneme takhle odsud. My to musíme vzít přes velký strom. To infinity and beyond. Počkat, moment. O, dobrý. To bylo těsný tohle. To bylo moc těsný. Výborně. Snapseedy. A kurva, my budeme se skočit ještě níž, akorát, že... No, vypadá to, že se má skočit tady. Jsem přece jenom shinobi, takže to vyjde. Nice. Tady můžu ještě níž, to je asi jenom, abych se zachytil. Já potřebuju tamhle. Protože tady na téhle z té větvi je vidět kůže toho hada svlečená, takže jdeme správně. Tohle je správná cestička. Tak, no a ten už je tady samozřejmě, ten se sem stihl dostat ještě přede mnou. Jo, Omeka. Jabojo wa sunda ka? Aa, okage-san de na. Kono haka wa? Koitsu wa, ore no gaki no haka da. Sou ka. Gaki ga inakunatta ato, nani yara kyū ni rappa no nin ga mendou ni natte na. Ochi no tameshi da, hito sarai da, Kurokasa no sekimu da. この寺は何もかも面倒くせえ。だから抜けたか。ああ。さてと、これで野暮用は済んだ。他に当てもねえし、アシナの城にでも戻るとするかね。どこだろうが、この寺よりはマシってもんだ。No, to máme krásně dokončenou linku dějovou. Tady vlastně s panem Blackheadem. On teda odešel od těch asasínů po tom, co mu umřelo děcko. Takže tady leci je jeho hrob. A on od nich odešel, protože už to unášení, asasinace a tady leto už to prostě... Už to nebylo pro něj. No. Tohle je taková uzavřená minilokace, jenom proto, abyste dokončili tenhle ten questík s ním. Ale je pravda, že se ještě dá vlíst tady takhle semhle dolů do toho zmraženého údolí. Máte takovejhle jakoby unikátní přístup díky tadyhle z té cestičce. Sunken Valley Passage. A tady z rovínka dole někdo chrupká. Hehehe, jo, pojď ty čupko! Ty vole, takovej déšť krve, kurva, to je normálně, to je Slayer tohleto. Tak, no a tady máme, samozřejmě, ten fresh, to fresh srdíčko. Hezký. No a tímhle s tím jsme, dámy a pánové, dořešili velkýho bílýho hada, konečně. Nepadá z ní bohužel duše, aby jsme z toho získali větší attack power, ale... Vyřešili jsme tohle z toho a jako myslím si, že celkem elegantně. Opravdu brutální drop útok. Čili tohle to bude asi všechno pro dnešní epizodu, dámy a pánové. Myslím si, že jako víc už tady... A heleme se ještě droplet. A tohle z toho, ještě tahle ta soška, nice. Myslím si, že tady už jako... Tohle netopnu. Jo, v téhle epizodě 100% ne. Tady už není, co bych řekl. Co bych udělal, sejmuli jsme opičáka bez hlavýho, ze kterého vylezla stonožka a sejmuli jsme i gigantického bílýho hada. A myslím, že na jednu epizodu docela nice achievement. Čili, uvidíme se zase u další části, ve který už se pomalu, ale jistě blížíme teďko do finále, protože když máme, jak říkám, tyhle ty obě dvě ingredience, když máme tyhle dvě obě dvě tyhle ingredience, tak už jako finále je na spadnutí, když se dostáváme do Fountainhead paláce, kde se to všechno odhalí a tohleto. Myslím si, že jsme takový 4 hoďky od konce, možná ani to ne, záleží jak to půjde.
a záleží samozřejmě, jak půjdou poslední dva bossové, protože to jsou klasicky ty největší dvě mrtky, že jo? Čili děkuju moc za sledování a uvidíme se u další části. Do té doby nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, mrkněte na odkazy v popisku a nazdar!